18 tanečních párů zahájilo slavnostním přetančením tradiční ples rodičů a přátel školy ve Velkých Bílovicích. Ten je oblíbený nejen mezi milovníky tance, ale především u bývalých absolventů a dalších příznivců místní základní školy. Školní ples se pořádá jich několik desítek let, tady s tou tradiční polonézou, kdy uvádíme vlastně děti do společenského života. Chceme, aby si tenhle ples vlastně užili a podívali se takovým tím malým krůčkem do světa dospělých. Jaké máte na tento ples ohlasy? Komu je vlastně určen? Kdo sem rád chodí? Vesměs je to ples, dá se říct, určený pro ty mladé. Jsou to jak teda deváťáci, kteří nám tady dneska budou tančit polonézu, tak jsou to již ti vyšlí, kteří si přijdou zaspomínat a podpořit své kamarády vlastně a přátelé ze školy, takže je to takový ten mladší ples. Polonézu z deváťáky nacvičila Kateřina Kosíková. Po kolikáté přetančení připravovala? Teďka druhým rokem, ale už to začíná být taková malá tradice a je to super. Jak byste zhodnotila přípravu s letošníma deváťákama? Oproti té minulé byla náročnější, protože bylo víc párů, takže to bylo takový komplikovanější a měli jsme jednou tak delší hudbu, ale děti byly moc šikovné a zvládly to na výbornou. Choreografie byla náročná, protože to má skoro 10 minut a rodiče uvidí klasickou polonézu, nebude to žádná moderní písnička, popová hudba, ale uvidí klasickou polonézu tak, jak by měla vypadat, která je původně, takže to uvidí a můžou se vnést do toho příběhu od začátku až do konce. Přetančení jsme nacvičovali asi tak 3 měsíce dopředu, 3 měsíce, a nacvičovala to s náma Kateřina Kosíková. Jak náročné to bylo se připravit? Tak, myslím, že víc náročné to bylo vlastně pro Kačku než pro nás, jakože vymýšlela tu choreografii, ale myslím, že jsme všichni spokojení, že nám to tak krásně udělal náš ples, takže jsme šťastní, no, děkujeme. A s jakými pocity jste se na ples připravili? Těšili jste se? Máte rádi plesy? Ano, já jsem se těšil. Ta nervozita tam byla, ale jako těšila jsem se víc. Ples pořádá sdružení rodičů a přátel školy, přičemž do přípravy se ve svém volném čase zapojují zejména ochotné maminky dětí. Příprava trvá zhruba víc než rok, kdy skupiny moderní nebo dechová hudba se objednává rok až 2 roky dopředu a během roku se postupně vlastně dělá celý ten ples, ta organizace, co se květin týče a výbavy a lidí a tady toho vlastně mašinerie kolem dokola, ale hlavní ta činnost je ten měsíc, měsíc a půl před tím plesem, kde je teda ten zápřah intenzivnější. Hraje nám dechová hudba Lácaranka a za moderní skupinu Kanci paní Nadlesní. To bývá pravidlem, nebo to nějak obměňujete tady tento hudební doprovod? Snažíme se samozřejmě obměňovat, aby jsme natáhli veřejnost, aby to nebylo jedno a to samé, takže střídáme.